dneska to zkusíme s tadyma jsem ještě nevysílal. Tady je můj slepičín. A jsou kde? Jsou tady, u vysílača. Takzvaný hrádecký vysílač, trošku nám prší dneska. Ale nevadí, dám si antenku nějakou a zkusím, jestli tady otevřu převaděče a jak to tady chodí. Tamhle vzadu bude vidět zbrojovka, ten komín tam, vidíte to? Možná jsem to trošku přiblížil. Tak uvidíme. Vysílač. To je mu vysílača. Tady dole, tady je moja rodná výska. 436 metrů mi to tady ukazuje na mostě. To zkusíme, no. Zkusíme to, jestli to přiblížit ještě. Tady směr Valašské Klobouky. A tady Hrádek a Slavičín. Já bývám kde? Já bývám někde tady. No, tam je ten komín za ním někde. No to taky je tady takové, ale přišel takový mobil, tak to splešlo hrubo. Takové jako dropsa, říkám, že jde mokro zbytečně, tak je doma, možná hleda. Tak jo, no, tak říkám, to už za chvíli balíky. 4 hodiny, kurva, bude chvíli tma. Bude, no, ale mobil to ještě zesvětluje, takže z mobilu to ještě jde vidět. Tady se mě odrážela bílá stanica, bílá 817, se mě odrážela dneska už, protože už je docela tady tma. A mám tady vedle sebe ten vysílač náš tady, slavný, takže tady asi už jenom analogová, ne, vlastně digitální, už jenom digitální televize ČT. Jinak asi nic jiného tam nebude. Jenom tady nad barák, takže jsem nad slepičínem svojím. A jinak slyším tě i direktně. No. Řekni na tom CBčku, který kanál, já vám půjdu dát ty body. Je člověče, takže to je paráda. No. Takže vidíš to, já jsem říkal, že tam bude počasí excelentní, když tady je tak hrozně. Takže já jsem vyrazil jenom tady nad barák, takže jsem nad slepičínem svojím. A jinak slyším tě i direktně. No. Řekni na tom CBčku, který kanál, já vám půjdu dát ty body. Já vozí na mě chodí na Petrovce úplně na doraz, tam ho uvidím. A tady jak už jsou jak kdyby směrem tady na Rokytnicu na Šanov, tak už se mi to zavírá. Už tady já vozinu nahodím, ale už je to 5-6 SEK jenom. Thank you.